Scéna, při které můžeme vidět smrt Tommyho Angela, patří k nejvíce ikonickým scénám první Mafie. A byla to právě tato scéna, která v roce 2002 nádherně zakončila perfektní příběh jedné úžasné hry. A o 8 let později jsme ji mohli vidět znovu v druhé Mafii. Akorát trochu z jiného pohledu a v novější grafice. V této scéně Toma se zabíjí dva muži, o kterých až v druhé Mafii zjistíme, že se jedná o Vita Skeletu a Joea Barbara, tedy hlavní protagonist již zmíněného druhého dílu Mafie. Ale proč ho zabili právě oni? To se dozvíte v tomto videu. Když v srpnu roku 2010 spatřila světlo světa v té době hodně očekávaná druhá Mafia, vyšla k ní i ve stejnou dobu i mobilní hra s názvem Mafia da Mobile. Nejednalo se o žádnou upravenou verzi originální hry na mobil, jelikož v té době to nebylo ani možné, a tato hra neobsahovala ani zdaleka stejný příběh jako její klasická verze, co hrajeme na počítači či konzolích. Měla totiž svůj kompletně vlastní příběh, který měl celkem 17 kapitol a motal se právě kolem Tommyho Angela a Salieriho rodiny. Hráli jste v něm totiž za Vincenzova synovce Marka Russetta. Příběh Marka Russetta začíná příjezdem do města Lost Heaven a kde se konečně setká se svým strýcem Vincenzem. Ten mu řekne, že to s nimi nevypadá zrovna nejlépe a později ho seznámí s Luigim, jenž má zájem pracovat s Markem v Lost Heaven. Ale k tomu bohužel nedojde, jelikož Marco Russetta na přání Vincenza musí z Lost Heaven uprchnout kvůli policejním problémům, které zrovna pozůstatek již padlé Salieriho rodiny má. Avšak Vincenzo s Luigi v Lost Heaven zůstávají a z největší pravděpodobností to s nimi nejspíše nedopadlo moc dobře. Marco Russetta tedy z města prchá. A jelikož mu Luigi a Vincenzo řekli, aby odjel do města Empire Bay a pokusil se kontaktovat Henryho Tomasina, pokouší se tohoto Henryho najít. Což se mu zadaří a dokonce se mu povede i pomoct s jedním problémem, co Henry měl. Poté se spolu baví o odstranění Tommyho Angela. Henry Markovi řekne, že mu s tím možná mohl pomoci Carlo Falcone, ale že ho seznámí, až pro ně udělá pár menších práciček, což Marco samozřejmě udělá. Potom se konečně osobně setká s Carlem Falconem, který je nadšený, že má člena již jiné mafiánské rodiny a chce mu pomoci. Ale napřed si Marco musí získat u Carla Falconeho důvěru. A tak třeba ukradne pro rodinu Falcone zbraně, či zabije jednoho z nepohodlných lidí. Celkově toho pro Falconeho udělá spoustu, ale i přesto ještě není členem a dokonce je i zavřen do vězení, kde se musí seznámit i s určitými lidmi a dokonce se mu podaří i z vězení urychleně dostat. A to dalo by se říci, že legální cestou. Stane se tam ještě pár věcí, ale nechci vám tady vykládat celý příběh mobilní hry. Ve zkratce, Marco ještě udělá pár kšeftníků a nakonec se stane členem rodiny Falcone, i přesto, že Karlovi řekne, že byl falešně veden a zabil zbytečně moc lidí. Ale i tak mu Karlo slíbí, že se pokusí dostat Tommyho Angela. A právě proto Tommyho zabil zrovna Vito s Joeem a ne někdo úplně jiný. A to bylo z tohoto videa vše. Já vám děkuji za zhlédnutí, popřípadě like, odběr a budu se na vás těšit příště. Ano, pan Salieri posílá svý pozdrav.